mocně. Vypadá, že je pod vlivem, takže tady nemarně čas. Ozáku, pojď sem za náma. Nazdar! Zdar jak z praku, Ozáku. Tak jaká byla cesta do Brna? Pamatuješ si něco? Nedíval se sukínka. Čo? Co? Jsi se zajímal jenom o bar, máš v autě bar? Vozíš se vzadu v limuzíně, nebo jak jsi sem dopravil? Jídelňákem. Jídelňákem, no výborně, co tam teklo? Pivo je žíření věčná, čau! No, Ozáku, já se jenom ptám, vůbec pro tebe tady to motokrovi, má to vůbec cenu, aby ty ses na něj díval, nebo myslíš, že se někdy svezeš? Mně se to líbí, protože bývají doma chlapi, musí chodit do školy, člověče, to se ještě musí učit. Dejte si pivko, je dobrý, no jasně, to je dobrý, to je nesile fakt. Ozáku, co, svezeš se na tom někdy vystřízlivíš, nebo jak to vidíš? Mně se to líbí, to je fakt super, protože Je to pěkný doplněk. je to hezký doplněk a hlavně, víš co, to je prima v tom, že sedneš, nešlapeš a jedeš. No jasně, to je elektrický kolo, teď jsme se o tom bavili s panem Suchánkem, 50 kilometrů, jak daleko to máš do hospody? A já ti musím říct, že Suchánek je strašný jméno, ty. A když se jmenovat Suchánek, tak můžu, že druhý den. Ale jak daleko to máš do hospody? Kousíček. No tak ty na jedno nabití můžeš jezdit měsíc. Ale to je ideální v tom, že můžu to ukázat. Jo? No tak odhalíme a můžeme poctít, tak odhalme elektrokolo v barvách comebacku seriálu Comeback, žluto-černý. To je to, co už pan Suchánek chtěl prozradit, co jsem mu zakázal. Opět vzadu nosič na karton Ozobílu, které oficiálně bude zítra uvedeno na trh. To je ideální, že sedneš, nešlapeš, jedeš, a levou rukou můžeš tahat lahváče. Super. Mně se to fakt líbí. To je petální kolo, že jo? Teď nevím, jestli na tom dojedu domů, ale... No to bys měl zpátky, bys měl tlačit, pod vlivem nemůžeš. Už ani na kole, na to s motorkem. Pod vlivem? No? Čeho? Čeho asi, no co je tohle? 11. To je zdraví! Kolik jich dáš? Čeho? Tekutý zdraví, kamaráde. Jo, a na hlavu je to dobrý. Ne, to je pro děti, je to 11. No jasně, 11, kopu. To není pivo, to je lék. Budeme křtít? Určitě. Máme pivo? No ale to není otevřený, jak ho otevřeme? Normálně jako pivo, ne? Hezky. A jo, Záku, to jsou roky dřinic, musel dlouho trénovat, že jo? Povím to i okem, ale to děláme jen soukromí. Tak tedy slavnostně křtíme toto elektrické kolo Guever, ať mu to šlape a ať se hlavně 20 z nich dostane mezi vás, jestliže se budete účastnit soutěže s Ozibírem. Samozřejmě poděkování patří společnosti firmy Guever a Forest Mary, kteří tuto soutěž sponzorují a 20 těchto elektrických kol věnují do soutěže. Děkujeme, na zdraví. Jdeme na to! Tak to je takzvaná předpremiéra piva Ozobír, které bude zítra oficiálně uvedeno na trh. Vyrábí pivovar Pardubice, je to 11. Perštejn, speciální pivo vyrobené k seriálu Comeback, každou středu v 8 na Nově. Takže jestli se vám líbí, no tak mě teda jo. No je to úžasný stroj. Doufám, že nějaký pivostezce se potkáme. Pivní stezku najdeme. No už je jiná stezka tady na jihu Moravy, tak může být pivní Vozákova stezka. Myslím si, že bychom jako měli udělat a na těch kolech to projedeme a jak říkám, ideální. Nešlapeš a jedeš a ještě si dáš pivsona normálně. Pane Suchánku, jezdí to i do kopce? I z kopce, no tak to je perfektní kolo. Jak to jezdí i z kopce? Tak to je paráda. Bude prezentace? Já bych to měl vyzkoušet. Tak s tebou to jde z kopce už delší dobu, Vozáku. I bez elektrokola. Ale já to vyzkouším a projedu se na něm jako poprvé, jo? Dobrá. Dámy a pánové, tak to byla prezentace slavnostní křest
tohoto elektrického kola Go Ever, jak jste se dozvěděli, společnost Forest Mary